Mít dostatek té správné energie přináší radost. Na energii od Innogy se můžete stále spolehnout. Innogy, energie české kultury. Online dne 13.5. v 8 hodin večer. Tento ročník festivalu jsem měl mít koncert, který se bohužel jako většina ostatních musel zrušit. Ale mám velkou radost, že se koncert přesune na příští ročník festivalu a doufám, že se tam všichni uvidíme.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mít dostatek té správné energie přináší radost. Na energii od Innogy se můžete stále spolehnout. Innogy, energie české kultury.